Zde je krátké vysvětlení party hry Karty proti lidskosti. Začneme základy. Hra je od Cards Against Humanity, je určená pro 4 až 20 a více hráčů od 17 let. Hra obsahuje dospěláckou tématiku. Průměrná doba hry je přibližně 30 až 90 minut, přičemž cílem hry je být hráčem, který nabídne nejvtipnější odpovědi. Obsah balení. V balíčku najdete 100 černých karet, to jsou karty otázek, a více než 500 bílých karet, to jsou karty odpovědí. Před hrou nejprve zamíchejte všechny černé karty, ty položte lícem dolů, a potom zamíchejte i bílé karty. Jeden hráč je vybrán jako první car karet. Každý hráč by měl být carem alespoň jednou. Pokud tedy hrajete se 4 hráči, měla by hra mít aspoň 4 kola. Ostatní hráči si vezmou 10 bílých karet. Car vybere z černých karet otázku a přečte ji nahlas, aby ji mohla slyšet celá skupina. Ostatní hráči se snaží odpovědět na otázku nebo vyplnit prázdné místa ve větě výběrem jedné ze svých karet v rukou. Cílem hry je vybrat nejzábavnější a nejvtipnější odpověď. Jakmile hráč vybere svou kartu, předá ji lícem dolů carovi. Car karty zamíchá a poté je přečte v náhodném pořadí. Car vždycky musí přečíst celou větu, tedy černou i bílou kartu dohromady. Po přečtení všech odpovědí se car rozhodne, která odpověď byla nejlepší. Hráč, který tuto odpověď vybral, ze svých karet získává jeden bod. Hráči vrátí ostatní nepoužité karty a dalším carem se stává další hráč. Celý postup se tak opakuje s novou sadou bílých karet. Některé černé karty otázek mají nápis Pick 2. V tom případě je třeba vybrat dvě odpovědi. V tomhle případě se karty nemíchají. Hráči položí navrch kartu, která se má přečíst jako první, a dospod kartu, která se má přečíst jako druhá. Toto je pouze základní verze hry Karty proti lidskosti. Existuje mnoho různých variant, případně si můžete hru sami přizpůsobit. Někdy se vám klidně může stát, že v ruce máte dvě skvělé odpovědi najednou. Pokud máte již některé body, můžete zariskovat a odezdat carovi obě dvě karty. Pokud vybere jednu z vašich odpovědí, body se vám zdvojnásobí. Pokud ale vaši odpověď nevybere, ztrácíte i bod, který jste do ní vsadili. Nyní znáte základy, tak směle do toho!